Na širokém skalním ostruhu nad soutokem Šípského a Krakovského potoka se nachází zřícenina gotického hradu Krakovec, přestavěného na renesanční zámek. Hrad Krakovec byl pravděpodobně založen roku 1381. Za rok jeho dokončení se nejčastěji uvádí rok 1383, kdy byla vysvěcena hradní kaple. Tento hrad je jedním z mála příkladů přechodového typu mezi hradem a zámkem a je vrcholnou ukázkou architektury královského dvorského stavebního hnutí Václava IV. Veřejnost zná tento hrad hlavně z dětského filmového muzikálu Ať žijí duchové nebo z pohádky Princ a večernice. Hrdiny veselé dětské hudební pohádkové komedie z roku 1977 Ať žijí duchové jsou chlapci a děvčata, kteří vytáhnou do boje proti dospělým. Ti chtějí změnit starý hrad Brtník v zemědělský objekt. Děti ovšem získají zdatné pomocníky v podobě duchů rytíře Viléma Brtníka z Brtníku a jeho dcerky Leontýnky, kteří schátralý objekt obývají. S pomocí nadšených rukou, ale i kouzel hrad opraví a získají pro sebe. Ve filmové pohádce Princa večernice z roku 1978 na hradním nádvoří Krakovce zhatil princ Velen za pomoci slunečníka, větrníka a měsíčníka nekalé úmysly zlého Mrakamora a zasloužil si tak krásnou večernici. Vydejte se tedy objevovat místa z těchto pohádek. Například podzemí hradu, kde pokud máte odvahu, se můžete podepsat hladomorně. Nebo si prohlédnout torzo schodiště, kde se utkal princ Velen s čarodějem Mrakomorem. Zřícenina gotického hradu Krakovec, též Červený zámek nebo Červený hrádek, se nachází ve stejnomenné obci v okrese Rakovník a leží na hranici chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko. Od roku 1965 je chráněn jako kulturní památka a jeho návštěvu byste si neměli v žádném případě nechat ujít.